Ahoj. Ahoj. Opět vás vítáme u nového videa na Fitness 007. Opět s Petrem jsme tady Havlíčkem, jako vždy. A dneska si dáme téma, který jsme tady dlouho neměli a lidi se na to ptali. Je to téma alkohol. A vy jste taky pod kategorii hubnutí, nabírání svalů, jaký má vliv alkohol na organismus a třeba na cvičení a podobně. Takže zkusíme se nad tím trochu zamyslet, říct nějaký náš názor, zkušenosti. Takže domluvme se, že nebudeme mluvit za endokrinologii, nebudeme mluvit za psychiatrii, nebudeme mluvit za internu a tak dále. Prostě vezmeme to jenom z toho našeho, ale samozřejmě asi do toho trošku zabrousíme. Máme tady nějaké podotázky. Buď se je poupravíme, nebo budeme prostě po pořadě. Každopádně ta první asi je taková nejčastější, aspoň u mě, protože jsem mezi lidmi, kteří jako cvičí hodně, tak já myslím, že pijou hodně. třeba taky. Tak je to, jestli alkohol ovlivňuje jako náš sportovní výkon. Teď je otázka kdy? Jestli při, anebo po? Já si myslím, ale tady v závorce nemyslím trénink s hladinkou v krvi. Aha. To znamená, jakoby de facto v pátek jdu na kalbu a v sobotu na trénink. Tak. Takový znám strašně lidí teda. A já jsem taky občas teda udělal, jsem byl mladý, ale... Já taky na vejšce a jednou se mi dokonce stalo, že jsem říkal, to nedám nikdy v životě a byl to jeden z nejlepších tréninků potom. A to se mi stalo jednou jedinkrát, jinak většinou vždycky mi bylo jako nesmírně blbě a ten trénink stál za prd. Takže já nevím, jestli u toho asi se budem zdržovat delší dobu, prostě ten organismus je intoxikovaný a snaží se poradit si vlastně s alkoholem a snaží se ho zbavit. To znamená, je to poměrně velká zátěž. Nemluvě o všech jako hormonálních a dalších věcech, ke kterým dojde. I vlastně k narušení homeostázy, že vnitřního prostředí, minerálního prostředí, dehydratace je tam a tak dále. Takže asi to není jako úplně optimální. Za mě teda je to spíš o tom, že když se teda jeden večer vykalím, až tak jako, že to není zdrávo, no tak druhý den udělám všechno pro to, aby ten organismus se toho byl schopen zbavit, aby se byl schopen s tím nějakým způsobem poprat a hezky pokorně zalezu a nebudu nikde otravovat, nebudu na nikoho dejchat, protože to taky je smrtící, že jo, velmi často ještě druhý den. Já bych asi do toho fitka nebo kamkoliv jinam neles a když už teda něco, tak procházku na čerstvý vzduch, ale to je všechno. Souhlasím. Každopádně asi je třeba si říct, že pokud to jde o ten sportovní výkon, a ať už to asi je jedno, jestli chceš posilovat, nebo... Tak kdybychom se bavili v finále o nějakém budování svalů, o splávání tuku, tak je to docela velký problém. Protože pokud chceme něco budovat, víme, že potřebujeme k tomu v soustavnost, prostě opakovat trénink po tréninku, týden po týdnu, furt prostě to posouvat. To tělo zatěžujeme vlastně velkýma dávkama tréninku, přetížení, to tělo se musí adaptovat, regenerovat, růst, opravovat furt nějaký vlákna, teď furt si hrát s tím hormonálním systémem, k čemu se jako dostaneme. Štítná žláza musí fungovat z hlediska spalování, metabolismu, všeho, takže když budeme, a teď asi je potřeba si říct, jako když budeme jakoby na šrot, v uvozovkách, jak je hodně lidí, jdu na diskotéku, vrátím se ve 4 ráno, tak jednak se dostatečně ani nevyspím. Naruším si svůj cirkadiánní rytmus docela brutálně, že jo, každá hodina je následně 24 hodin rovnání. Takže když to protáhnu o 6 hodin, tak celý týden se můj cirkadiánní režim jako dorovnává zpátky do toho, ale nic to jsem, promiň, to jsem ne, jako to je pravda. Skučil. A v té fázi navíc, jak říkáš, i s tím rytmem cirkadiálním to souvisí, že to, ten spánek, i když jdu spát, tak stejně není tvrdý, je narušený alkohol, prostě to tělo se furt snaží zbavit toho alkoholu, játra fungují o nadmíru a podobně, takže jít pak trénovat, a zase to tělo opět jako zatěžovat, zase ho vystavovat tomu kortizolu nebo těm stresovým hormonům jako úplně tomu nepřidá. Jo? Navíc prostě jako s žaludkem na vodě se asi moc dobře trénovat nedá. Rozhodně za nás, když to shrneme, jakoby, nebo trénovat prostě nemá smysl, ať už chcete podávat nějaký dobrý výkon v posilovně, na to, že nějakým třeba silovým trojboji, nebo hrát tenis, to už je asi úplně jedno, že jo, prostě no, nebo ještě brát horší, trénink vážně. A... Ještě horší, že já, jak jsem tady dneska v tomhle cyklistickém, že jako sednout si ještě druhý den ráno s hladinkou na kolo, tak máš téměř 50% jistotu, že nedojedeš, jo. Takže to jako ideální není. Mně se tam ale líbí ta podotázka toho, nemyslím trénink s hladinkou v krvi.
On nenadarmo je alkohol doping, že jo, ve své podstatě, protože kromě toho, že to je nějaká energie, tak ale on trošku potlačuje zábrany, trošku potlačuje bolest, takže vlastně mnoho lidí prostě na to pivko, třeba když má nějaký delší výkon, znal jsem jednoho profesionálního sportovce, opravdu špičkového profesionálního sportovce, který jezdil taky ty ultra dlouhé věci, a ten si vždycky na tu poslední občerstvovačku nechal dát jednu Plzeň. Protože mu to umožnilo dojet těch posledních třeba 50 kilometrů z té obrovské porce, kterou jezdil spousta lidí, že ti řekne, já na tom svahu, na těch lyžích taky se mi líp lyžuje, když si dám jednoho panáčka. Což nechci, aby to teď vyznělo, jakože nabádám k tomu, aby člověk pil, protože v momentě, kdy ztrácím zábrany, ztrácím nějakou sebekontrolu a tak dále, no tak mám daleko větší šanci, že se prostě zabiju, protože ten půd sebezáchovy se začne potlačovat. Já se stanu neopatrným, že neumím to, že a mám pocit, že když si teda dám ty dva panáky, ty Meruňkovice na tom sohu, tak jsem mistr světa, no tak to může mít dost jako fatální následky. Ale tím jsem chtěl říct, že ten alkohol ne nadarmo je prostě doping a že prostě s alkoholem fakt sportovat je absolutní nesmysl, byť to pocitově ten výkon trošku zlepšuje. Tak, a proto, jak jsem zmiňoval, je důležité si říct, bavíme se, jedna věc je opíce, mít jako vysokou hladinku v krvi hodně, být v uvozovkách na štrot. A druhá věc je třeba, že si někdo ten den předtím dá k večeři, já nevím, skleničku vína, nebo dá si malý pivo. Tak. Tam. A to jsme u té přiměřené konzumace. Že? A to už jako bylo xkrát vydefinováno a zase je to nějaká tabulková hodnota, která nemusí platit úplně na všechny. Nicméně, ještě než se dostaneme třeba k tomu množství, tak je to spíš jako druh toho alkoholu, který člověk pije. A všeobecně ve své podstatě, když se mu všechny studie, tak de facto alkohol nic pozitivního s největší pravděpodobností nepřináší. Tam se můžeme to v podstatě od střeva až po mentál, ve své podstatě těch problémů je tam obrovské množství. Ale je jeden nápoj, který přece jenom určitý pozitiva má, a když se říká, že to vlastně ani není alkohol, že to je téměř lék, to je červený víno. Ale červený víno, který vyrostlo fakt v tvrdých podmínkách, to znáková ta kamenitá půda, suchá, vedro a tedy. Protože tyhle ty vína, nebo tahle ta vína, mají potom vysoký obsah toho, po čem tady všichni bažíme a užíváme to v potravinových doplňcích, aby jsme byli mladí, aby jsme nestárli, aby jsme si snížili riziko rakoviny, zánětu a tak dále. A to je resveratrol. A čím jsou ty podmínky tvrdší, tím v tom červeném víně toho resveratrolu je víc. Takže když už chci ten alkohol a mám ten záměr v tom, že by mi to mělo třeba i trošku pomoct, tak já bych byl tady pro tenhle ten druh vína, i když pracuji s klientama, tak málo kdo řekne, že když pije alkohol, tak je to červené víno. Všichni pijou víno bílé, suché. Nejlépe nějaká srágora zasířená, že, aby to dlouho vydrželo. Souhlasím, ale zase je to o tom množství nepít. Ano. To musel dostat jako. Je to o skleničce, že i ti zastánci, vlastně, kteří říkají, že to červené víno je lék, tak říkají ano, ale je to ta jedna sklenička maximálně denně. Ono jako zase je třeba i říct k tomu, že dočteš se i v uvozovkách nějaký studie, kdy zase to vyvrací, že lidi se na to samozřejmě odkazují, že ten resveratrol, že červené víno je dobrý. No, bys toho musel pít litry pravděpodobně. Ale, to... ale ve finále pak, že to tak dobrý není a i tak je to prostě špatně. Takže je to, tady to jsou polemiky, asi je to na tom, aby si každý na to udělal nějaký svůj názor. Já to trošku jako ještě zkomplikuju, to zamíchám ještě o trochu víc. Zaprvé je tam to síření. Jo. To síření se dělá, je to konzervant, siřičitany se používají, aby se zastavil vlastně růst mikroorganismů. To znamená, nejen, že mi ten alkohol může dělat nějakou dysbiózku, a zvyšovat propustnost třeba jako jednoznačně, tak ale ještě ty siřičitany mi můžou dělat paseku v mém střevním mikrobiomu. To je první věc. Druhá věc je, možná jsme si kdysi zvykli na ty
myslím, že se to říká autochtoní mikroorganismy, to zná, to jsou ty, kteří se tam přirozeně vyskytují, kdy to víno vlastně fermentuje spontánně. My dneska nepoužíváme ve většině případů, že tohle, protože jak říkal jeden můj známý, říká autentický víno, vole, pil jsi to někdy, to je hnusný. To je vlastně to přirozeně sfermentované víno, který je na slupkách, že jo, a je to ten prapůvodní způsob a nemůžou se používat kvasinky, ale nemůžeš používat ani žádnou chemii, že jo, při intenzifikaci nemůžeš používat i odrůdy, které nejsou typický. Mě to třeba hrozně chutná, je to zakalený, je to takový jako jiný víno, ale sežene se málo kde a zase ti, co jsou odpůrci toho, tak říkají, to je módní záležitost, to je to hnusný, to se nedá pít, že jo, tady ty naše kulturní vína. Takže je to zase ten druhý pohled, zase jestli náhodou třeba i tak, jak teďka frčí nefiltr, že jo, nepaster, pivo v uvozovkách živý, tak jestli i to víno by třeba nebylo fajn a nebylo by třeba jaksi prospěšní, méně škodící, pokud by bylo v této formě. Protože třeba v rámci toho mikrobiomu, jsem se o tom bavil se svým kamarádem, který ten výzkum dělá, a právě řešil mikrobiom versus alkohol. Tak říkal, že zcela jednoznačně největší průšvih je tvrdý. Tam jako opravdu ten devast toho mikrobiomu je obrovský. Na druhém místě bylo víno a na prvním pivo. Takže jsem se ho zeptal, jestli to bylo klasický komerční víno a jestli náhodou netestovali, co dělá i to autentický víno, bez konzervantů, bez siřičitelů. Říkal, no, to jsme nedělali. Takže tam tohle to by bylo taky zajímavé. To znamená zase to spaušalizování toho, tohle je dobře, tohle je blbě. Ve chvíli, kdy nemám vlastně úplně všechny data, které asi stejně nikdy mít nebudu, tak to asi jako úplně nejde. Ale jako všichni pravděpodobně cítíme podvědomě, že nejhorší bude to tvrdý, že jo. Pak jsou ale zase jako zastánci a hodně jsou to jako by, že naši dědové a kteří říkali, že dá se jakou slivovičku, ale jak na všechno, každý den panáka. To jsme... A je pravda, jako a teď, když to řeknu, já nepiju tyhle, já to nemusím, ale teďko to bylo tenhle rok vlastně, když jsem cítil, že na mě něco leze, tak jsem si před spaním fakt dal malej panák slivovice. Ale oni ho pili ráno na lačno. No, já na noc. No. Dobře, přes den řídím. To oni taky. A buď to bylo přesně to placebo. No. Arabo má, kde jsem si řekl, že mi to pomáhá prostě zmírnit. Hele, já jsem to... Když si říká, vypálíš jako bacil, že jo, červa. Já jsem to kdysi točil, takže jsem to fakt jako hledal, tu slivovici, jestli tam něco je, anebo není. Tak jako... Hele, myslím si, že jsem tehdy nenašel nic, ani jsme nic jako nedohledali, čím by se to podložilo, že ta slivka něco jako udělá. Třeba sám za sebe můžu říct, že když se mi blbě, tak jenom mě stačí čuchnout si k té slivovici, je mi ještě blbě, jo, v ten moment. Takže já bych to asi nedal, ale znám taky spoustu lidí, těch staříčků, že z té vesnice, na který něco leze, tak si ráno udělá prostě ten čaj, do toho hvízdne frťku slivovice a řekne, že je v pohodě. Já jsem dokonce, když jsem kdysi ještě někde pracoval v zemědělství při studiích, jo, tak jsem chodil na ty brigády a tak. Tak jsme tam měli jednoho traktoristu, který, když na něj něco lezlo, tak si udělal svůj lék, vzal flašku vína, do toho nalil flašku rumu, to všechno tak jako lehce svařil a vypil. Dopředu ohlásil, že 2 dny nepřijde do práce. A on za ty 2 dny přišel úplně zdravý. To jsou přesně taky ty polemiky, ale víš, že třeba jednou zjistíme, teď se to ještě neví, teď to není potvrzený, z logiky věci by to asi jako nemělo na tom být z dobrýho, ale... Zase víme, jak se není placebo, že jo? No jasně, a na druhou stranu určitě to udělá vazodilataci. Rozšíří to cévy. Takže něco to tam pravděpodobně, určitě to nějakým způsobem organismus ovlivňuje, jak negativně, to jednoznačně, výrazně víc, tak i pozitivně. Ale jed z věcí dělá množství. To znamená, v momentě, kdy já si fakt dám třeba toho jednoho frťku, tak se nic strašlivého nestane, nebo si dám tu jednu skleničku. Ale to se mi líbilo, to se netýkalo alkoholu, ale týkalo se to kouření. A myslím, že to říkal pan profesor Hešel, ale teď jako nerad, strašně nerad bych jako ho zatáhnul do něco, nebo když to řeknu blbě. Takže možná jako bych nic neřekl. Ale bylo to v podstatě, týkalo se to kouření, nikoliv alkoholu.
A on tam říkal, asi kolegové mi za to nebudou mít úplně rádi, ale o tom, jak to piješ nebo jak to kouříš. To znamená, v momentě, kdy jsi ve stresu a hulíš jedno cigáro za druhým, proto aby si se aspoň trošku jako tak nějak, jako ty vole, aspoň si jsem jako trošku klidnější a radši si dám ještě dvě, že jo, to bude ještě lepší. No tak v ten momentě to zabije, že jo, ta kombinace toho stresu a všech těch karcinogenů z té cigarety tě asi sejmou. A, ale říká, ale v momentě, a to teď to budu jako brutálně parafrázovat, jo, když si prostě sedneš večer a koukáš na ty hvězdy a teď si tam dáš s tou pozitivní emocí to jedno cigáro, tak ti to pravděpodobně nic neudělá, nebo ti to udělá daleko méně než tomu člověku, který hulí tímhle způsobem. A já bych řekl, že to stejný je s tím alkoholem. Jenže... To já už těm jenom skáču, promiň, ale zase no. To o tom, že dáš si jednu cigaretu, víš? No. Nehulíš krabičku, ne? Víš, jako... Jasně, ale je to o tom... Ale to je přesně k čemu se dostáváme, máme to tady v různých dalších tématech. To je to vědomí, že jo? To vědomí pití, vědomí kouření, že já jsem schopen si sednout a dát si tu decku. A vychutnám si a mám klid a mám hotovo. A ukáž mi, kolik lidí to jako ve své podstatě dokáže, nebo dám si večer to jedno cigáro za odměnu. To jako není tady úplně jako rozšířený. Navíc s tím, jak se nám tady zhoršuje v podstatě situace psychická, řekněme tomu, protože ať otevřeš už cokoliv, konzervu, ledničku, noviny, internet, vole, vždycky vyletí bububu, vole, a tady tolik lidí umřelo, tolik zase onemocnilo, tamhle se střílí, tady zabili, že, a tak dále, ty všichni jsou vyschýzovaný. Jako množství těch jaksi psychických problémů se množí, už nejsme otužilí, jsme rozmazlení, jsme strašně jako v luxusu, což údajně v momentě, kdyby něco začalo, tak tohle spadne, že? Tak se začneme chovat jinak. Ale tak se lidi vypínají tím chlastem. A nejhorší na tom je, co já začínám sledovat, je schovaný. Mm-hmm. Jo, že už to není o tom, že dřív si šel třeba na těch zahrádkách, ty lidi seděli a bavili se a aspoň to mělo, aspoň tam byl třeba ten sociální kontakt. Jo. Že já teď začínám sledovat, čím dál tím ví, že chlastají sami. Doma. Prostě si otevřou tu láhev a teď si k tomu sednou, aby se vypli. Aby zastavili ten kolotoč, že jo, v té hlavě, těch myšlenek, ten pelmel, že jo, který jim tam letí, aby byli schopni aspoň na chvíli se cítit, nevím, možná chvíli jako mistři světa a ne jako nuly, že jo, na který furt všichni všechno nakládají a někam je tlačej a někdo po nich něco chce. Nebo aby utekli z toho, v čem vlastně žít nechtějí. To je stará pravda, že to už bylo v bouřlivém vínu, když jaksi notorický alkoholik, který ho představil Josef Sommer, vzal abstinenta plukovníka Jiřího Sovácha, který si vytvořil nějaký průšvih a říká, pojď plukovníku, pojď si se mnou dát. Že to je jako útěk. A říká, kam? Říká, do nepolapitelna. To zná chvíli, jsi jako opravdu nepolapitelný. Jo. Jo, pojďme se vrátit k tomu, když jsme se bavili o tom množství vlastně, že, jo, no. Že všechno jed dělá množství, jak jsme se říkali. Množství dělá jed. Nebo množství dělá jed. Tak tady navážeme trochu otázkou, kolik vlastně mohu vypít denně alkoholu, aby se to to je celá otázka, aby se to nepodepsalo na mojí formě. No alkohol by se vešel do mého kalorického příjmu, nedostal bych se tedy do žádného nadbytku. Já bych ty ostatní teď neřešil, řekl bych, kolik vypít alkoholu denně, což bude taky individuální, ale ty jsi říkala, že jsou tak, už jsou normy. Chlapů, normy, jsou normy. Za uměřené, nebo nevím, jak jako pití alkoholu, se považuje 12 gramů čistého alkoholu u žen a 24 gramů čistého alkoholu u mužů, což představuje zhruba deci vína, těch 12 gramů, nebo jestli se nepletu, jedno malý pivo nebo panák tvrdýho. U chlapů je to ve své podstatě dvojnásobek, takže tohle je ta definice, ale je to zase o tom, že je tady i nějaká dědičnost v tom, jak rychle alkohol odbouráváme. Je to v podstatě o množství alkohol dehydrogenáz, kterou jsem někdo četl v nějaké učebnici, že to nevytrénuješ. To je prostě daný a proto vlastně někdo odbourává lépe a někdo hůře, ale ještě v krvi je další systém, který pomáhá odbourávat alkohol a ten vytrénuješ.
Takže i se to dá v podstatě při dobrém tréninku, jak jsi říkal na začátku, je to neustále soustavné práci, opakování a tak dále, tak možná se vytrénuješ i, že ten alkohol pak o trošku lépe odbouráváš. No a vrchol je toho všeho snažení, je to, že pak už nepotřebuješ ani jíst. Pak už jenom piješ ten alkohol a v podstatě stačí ti trošku a jsi zase v tom svým. A pak už je tam jenom ta cesta nahoru. Teda v tomto případě spíš dolů. Tak, hele, každopádně za mě, já bych úplně se neptal, nebo já chápu otázku, kolik je množství alkoholu denně možný, ale já bych to úplně jako nepřevracel k tomu, aby to byla záminka pro lidi, dejte si každý den prostě skleničku vína nebo každý den malý pivo, protože to je denní dávka alkoholu. No. Nebo to je můj názor jenom. Ano. Jakože kdybych já měl, když bych já měl klienta, ten se mě to zeptal, tak mu řekl, OK, dej si občas klidně, žiješ normálně, že ho dej si prostě skleničku vína, ale nechtěl bych po něj, aby to prostě jel každý den. Nebo bych ho předtím varoval, že to je prostě, ale jako, je to brzda prostě v tom progresu za mě. To je, jako, je faktem to, že jsi narazil na něco, co mi přijde jako úplně šílený, ale děje se tady čím dál tím víc, jako nejen teda v pití alkoholu, že lidi začínají dělat věci, kterým vlastně nevyhovují nebo který nechtějí, protože si to prostě někde přečtou. Že chápu to, co jste teďka říkal, že v momentě, kdy řekneme, že jako deci vína denně nebo dvě deci v případě mužů vína denně je v pohodě, takže by jako se to dalo pít, takže spousta lidí řekne, že sice jako alkohol moc nepiju, no ale Vacek s Havlíčkem řekli, že to je dobrý, tak si to začnou dávat. Že? A teď začnou zjišťovat, že jim to vůbec nevyhovuje, ale my dva blbci jsme to řekli, takže ano, děkuju, že jsi to uvedl na pravou míru, že rozhodně to nedoporučujeme, ale ty tabulky, že jo, který tak jako oba dva milujeme, všechny ty normy a tabulky, tak ty to takhle říkají. A teď jenom jsme to uvedli a teď k tomu, kolik vypít denně alkoholu, aby se to nepodepsalo na mojí formě, tak to je to, co jsem říkal, pokud chci se dostat do nějaký formy z mýho pohledu chápají se tak, že chci mít fakt pěknou vyrysovanou postavu, tak, jak jsem říkal, nedoporučuji ani to tabulkový množství pít každý den. Ale prostě, když si dám dvakrát v týdnu skleničku červeného vína tak, a všechno budu držet, tak nejspíš mi to prostě žádnou formu neskazí. Ano. Jo, to zase. Ano. Ale jako řekněme si, třeba ten týden 14 dnů před závodama už asi ne. Zase, když si asi pamatuju období, kdy třeba večer před závodama se dávalo pivko nebo vínko, malý pivo, sklenička vína. Třeba visku nebo takhle jsme řekli, trochu tvrdší. Ale to je, trošku, ale já jako neho... Trošku dehydrovat. Trošku, ono to trochu udělá v tu vazodilataci, víš, ty cévky, to vystoupí. A jsi takový jako veselější. Ale je to rituální, na druhou stranu, je to rituální záležitost. Je to prostě něco, na co jsi zvyklý, něco, co s tím máš spojenýho. Takže asi bych se tomu taky nebránil. Řekněme si na rovinu, že už jako i ty nervíky, že jo, s tebou trošku začínají. Takže když si tam sedneš s těma nejbližšíma, že jo, který s tebou jsou, dáte si spolu tu decinku předtím, tak to, ale to právě tady pozor bych asi, jak ty říkáš, je to rituál, aby si z toho právě nikdo neudělal. Ten rituál, oni říkají dvakrát týdně dřeva, dobrý, tak třikrát, pak je to rituál a každý večer mi to vyhovuje. A pak ještě ráno, že by to taky bylo fajn. Protože, víš to, já si jako, já mám i kluky, který mám, nevím, jestli říct, jako klienti nebo mý kamarádi, který jsou fakt jako, mají tolik práce, ať už dělají jakoby hladně hlavou v biznisu nebo i rukama, s autama, s čímkoliv, tak jsou jakoby tak KO, že prostě mají to cvičení rádi, ale prostě oni jsou tak mimo už psychický večer, že pro ně prostě dát si to jedno pivo denně, večer, když přijdou, nebo tu skleničku vína, je pro ně strašná úleva. A už je to pro ně rituál. A na druhou stranu, i ten z nich, který si to víno dá, říká, Jirko, nemůžu si ho dát. Já se hrozně vyčistím hlavu na chvíli. A když si ho dám, tak vím, že ráno se prostě už necítím tak dobře, abych na ten trénink šel. Takže je to u nikoho, je to fakt těžký, protože se snaží tím jako uvolnit se, sundat ten stres. A tak tam už to svědčí o obrovské přetíženosti, ano, že už to tělo si neporadí ani s tím alkoholem. Ale já ti řeknu takovou jako úsměvnou taky ze svého života. Jednou jsem měl jako klienta takového úžasného vinaře. A teď jsme se dostali k pitnému režimu a já mu říkám, tak kolik toho denně vypijete? A on říkal, moc ne, tak 3 litry. Říkám, dobře, 3 litry vody, a on se tak zarazil, říká,
Ne vody, vína. Přece nebudu pít vodu, když toho mám plný sklep. Tak to je jako, co bys na to řekl, jako, že jo, to je... Já jsem se jenom zeptal, jak to řeší s tím, s tou prací, že jo, s tím traktorem, že jo, tak dál. Říkám, no normálně, že jo, tady pijem všichni. Pěkný. No, nebudu jmenovat, pamatuju se do teďka. A byla s ním hrozná sranda vždycky. Tak a tady ještě k tomu je ta podotázka, taky se ptali s formou, ale aby se vešel alkohol do kalorického příjmu, nedostal se tak do žádného nadbytku. A k tomu bych navázal na tu otázku, přijímám pití alkohol hodně kalorií? Přijímají. Přijímají, ano. Spoustu. Ale to jako mě to přijde, zase jsme u té tabulky. Zase máme tabulku, abych se vešel do té tabulky. Ne, počkej, ale než tu tabulku rozvineš, no, tak ono spoustu lidí si neuvědomí, že alkohol má jako hodně skrytých kalorií. No jasně, to je prostě gram alkoholu je 7 kilokalorií, tečka. Tam, a plus je tam nějaký zbytkový cukr ještě, když nemám úplně, takže jako je to řacha, že jo. A největší řacha jsou ty moderní věci, ty koktejly. Tam je, to je mrda, že jo, tam je prostě... Džusík, kdo do toho? Džusík, smetánka, sirupek, že jo, teď tam šoupnu jednoho, dva panáčky, nejlépe každýho jinak, trošku vína, to je takový myšmaš. Ono dá se říct, takovýhle ten drink je vlastně jak sváča, kaloricky. No možná i víc. Možná, ne, i víc. Možná i víc, no. A teď jich vypiješ několik za večer, ono to je nenápadný, že ještě, když do toho šoupneš nějaký energy, necítíš, jo? Protože prostě furt máš tu energii, nejdeš do toho přirozeného útlumu, že jo? Který ten alkohol způsobuje, který tě vlastně díky tomu útlumu přestáváš pít. Že jo? Když tam máš ten Red Bull v tom nebo cokoliv jiného, tak tohle to nevnímáš, a leješ a pak jenom drž. A máš jsi napůl otrávený, že jo? Ten to ještě no, trochu no, rozpráne právě, ty cévy, takže jako tak alkohol to drží, proudí. Že jo? Ty to nevnímáš, že jo? Protože jsi furt rozjuchaný díky tomu kofeinu a taurinu a všem ostatním věcem. No a pak najednou upadneš, že jo, a v tom je to zákeřný, tady všechny ty drinky s těma energy, s vinstvama. Já jenom ještě, že se bavíme o těch kaloriích, tak jenom asi v rychlosti, já si myslím, že dneska už by snad každý měl nebo mohl vědět, že kolik co má kalorií, tak jenom aby ten, kdo to fakt netuší, tak říct, že bílkoviny, sacharidy mají 4 kalorie na gram, že tuk, běžný tuk má 9 kalorií na gram, MCT tuk třeba 8 kalorií na gram. Počkej, aby jsme byli přesní. Kilokalorií, aby nás dobře, někdo kilokalorií, zase pardon, nechytal za říkám. Slovo. Tak. Takže představte, že bílkovina a sacharid na tuku má 4 a tuk 9 a alkohol má 7. Takže jako fakt tak. Se jedná o vysoký číslo relativně. Mm-hmm. Kilokalorií. Kilokalorií, tak. Tak je to jenom tak jako v rychlosti, kdyby náhodou nikdo netušil, o čem se bavíme. No ono stačí si to jenom vzít těch 12, že jo, když to vemu čistě tu deci vína, kde jsou fakt zbytkový stopy cukru, 12x7, jestli dobře počítám, ano. Je 96, ne, 94, ne. Jo? Jo? 94. Ale já nejsem matematik dobrý. Já taky ne. A už, víš, to je ta demence elektronická, že jo, od té doby, co existují kalkulačky, tak kde umíme počítat. 84, ne? Tak 84, počkej. 84. 84. Tak. No a teď si to vynásob tou flaškou, ty to už dál dělat nebudu, ne. Protože to už by byla obrovská ostuda. No ale... krát 7. A to máš, když vypiješ celou tu lahev, připočti nějaký zbytkový cukr a máš z toho jako fakt řachu. A přitom to nevnímáš, že to teče, že jo? Co tam může být? No, jasně, to, nic. Takže jako je tam velký... A tím se narážíme, že x lidí s tím se s tím musel setkat mnohokrát, nebo podle mě furt, že hodně lidí nehubne a začne hubnout jenom tím, že přestane pít alkohol. Že relativně jedí dobře, ano. Ale pak přijednou říká, ale já furt jako nehubnu, říkám, má to ten alkohol. A tam je ještě další problém, že vlastně alkohol zhoršuje i využití tuku jako zdroje energie. Takže jednak je to samo o sobě, primárně obrovské množství energie, kterou prostě, když nemám šanci spotřebit, jakože asi moc ne, tak jako neběhám, že jo, u toho chlastu. A na druhou stranu ještě se mi následně zhoršuje využívání tuku jako paliva. Jako, asi to úplně ideální vliv na sportovní výkonnost nemá. Včera jsem seděl, nebo jsem šel s dětma na hřiště, koupil jsem si tam jedno takový, mám rád polotmavýho Birela, víš, když je vedro toho nealkoholického. A seděl tam můj známý a teď takhle držel to pivo, takhle ho do sebe a říkal, ty vole, dělám všecko. Nemlátím. Ano, už nemlátím, dobře. Tak ještě jednou, bez mlácení, ty vole,
dělám všecko, všecko čtu, co píšeš v těch časopisech. Ty takhle to zapil, že tím táhlým lokem toho piva. Řekl. A nehubnu. Tak jsme na to krásně teď nahrál, nebo teď jsme krásně vysvětlili, kde ten problém je. I někdo jiný tam řekl, ty vole, to musíš taky začít dělat něco a nejenom to číst. Jo, takže jo. To je ta druhá pravda. Ale k tomu, co říkáš, tak ještě potřeba přepočíst tu další podtázku, kterou jsem, a to je to ovlivnění endokrinního systému celkovýho. No, to znamená, že ne, že přijímáme jakoby velký množství kalorií, které nemáme jak zpracovat, ale my ještě budeme hůř zpracovat z toho důvodu, že ten endokrinní systém je jako rozuznej. Je tam v uvozovkách snížení nebo různýma dráhama horší vylučování testosteronu. Štítná žláza nefunguje tak, jak má. Prostě kortizol, všechny ty věci jsou zpomalený. Nebo hypotalamus, hypofýza, nadledviny. A tohle všechno vlastně stupňuje to nadměrný příjem kalorií, který vlastně se ještě hůř zpracovávají. A teď ten centrální orgán, že jo, játra, že jo, taky dostává vřachu, že jo, tak dále a tak dále. Teď ledviny, že jo, další, který se toho musí zbavit, že jo, takže se zastavuje celý to zpracování i těch potréninkových věcí. Takže jako celkově, tak víte, jak někdo řekne, hele, já sportuju proto, abych si mohl dát to pivo potom, no tak to je nejblbější varianta, kterou vlastně můžu udělat. Za mě na druhou stranu, ale zase třeba to nealko pivo, to má tak hezký složení, když je dobře udělaný. Teď nemyslím tu pivní limonádu s tím svinstvem, že, který v tom je mnohdy. Ale prostě klasický dealkoholizovaný pivo, jako po sportu. Ale i tak je potřeba, já jsem nekoukal na nealko jako pivo složení, ale i tak je potřeba brát na zřetele, že jsou tam sacharidy. Jasně, a tak to se bavíme o tom, když přijedeš po 50 kilometrech z kola, tak tam to má potom efekt. Aby se lidi nemysleli, že pijou nealko, že tam nemusí počítat žádný kalorie. Ne, tam je obrovské množství, no. Tam je samozřejmě toho cukru je tam víc než v klasickém pivě, takže dejme tomu klasický, to nevím, jestli to normální birel, tak je v té plechovce kolem 25 gramů cukru, jo? Což je 5 kostek ve své podstatě. Mm-hmm. To jenom, aby jsme byli přesný. Ale proto říkám, že to je víceméně jako optimální rehydratační a regenerační nápoj, protože prostě je tam skoro všechno. Je to tak. Tady taková otázka. Počkej jenom pro posluchače podcastu. Piju. Já jsem pil potichu. Nech tu flašku. No. Takže tak. Jsme dopili. A tady je otázka, alkohol běžně nepiju, ale občas si ho dám na oslavě o Vánocích či letních akcích. Když na to tělo není až tak zvyklé, nemůže to rozhodit mou formu. Tady zase opět jsme o tom množství, o tom, jak často, jestli fakt jsou to Vánoce a letní oslavy, a Bůh ví, kolik těch letních oslav je. Ale pokud je to jednou za čas a celý rok soustavně něco dělám, tak samozřejmě nemůžu to brát, takže mi to rozhodí z dlouhodobého hlediska formu, jasně ty dny potom. Naopak on ten den potom alkoholu to tělo může vypadat i líp, protože to jsem jako zažil, ta forma. Já ne. Ne? To já jo. Já vždycky vypadám blbě. Máš ty díly vystouplý, teď ti to trochu stáhne vodu no, z toho jasně. Těla, takže vypadáš jakoby sešle. Jenom, že dojezd přijde ten druhý, třetí den, kdy to tělo naopak se začne zavodňovat a jak prostě je ve stresu. A pak je to horší, ale jakoby to odezní, takže jako země. Musíte, ale takhle, to, co teď říká Jirka, musíte brát i s ohledem na věk, jo. Takže Jirka, když se odvodní a vylezou mu cévy a tak dál, ve svém věku vypadá dobře. Já, když se ve svém věku odvodním a vylezou mi cévy, tak to vypadá strašně. Tak vypadám, jak kdyby mě zrovna vytáhli, jako kdyby mě exhumovali. Takže i tady tohle to jsou různé úhly pohledu. To je pravda. Nejenom tím chci říct, že když to je fakt výjimečný, tak jako to nemůže nějak extrémně nebo ve velký měřík ovlivnit něco, co děláte celoročně. Tam jako se bavíme o tom, kdybyste pondělí až pátek makali, ale každý pátek se šli prostě jako opít hodně. To prostě je věc, která bude bohužel kazit formu a kazit celkový progres. Alespoň jako tím já, zatím já se jako stojím. Takže. Ale já bych tam pořád bych tam nechával takovou i tu lehce společenskou roli, že jo, která je i s tím jídlem. I s tím alkoholem. Prostě ve chvíli, kdy to není o tom, že se jdu někam jako zbombardovat jednou za týden, prostě do němoty. Že najednou tam nemám tu ženu, ty děti, tu práci a tak, jak se urvu z řetězu a zleju se, jak Dán, omlouvám se všem obyvatelům Dánského království. Ale jdu si sednout prostě s kamarádama a jdu si jen tak pokecat.
a mám k tomu si dám ty 2-3 piva, tak proti tomu přece nelze nic říct. Všichni potřebujeme ten sociální kontakt, že jo, tu jsme, nebo aspoň většina lidí to tak má. Takže potřebuje tu svoji komunitu, že jo, ve které nějakým způsobem funguje. Tady se to povedlo de facto za ty poslední 2 roky tohleto zdárně zničit, že jo. Ale já bych teď nechtěl, aby to zase vyznělo, jako že pojďme všichni chlastat, aby jsme se zase dali dohromady. To teda ani omelem, jo. Ono se to dá dělat i bez toho, protože jsem si vyzkoušel na vlastní kůži. Jsem se teď po roce a půl, minulej týden, jsem si dal litr vína. Nedopadlo to dobře, nebylo to úplně ideální. Takže zůstanu u své abstinence, přijde mi to jako výhodnější o trošku. A teď vůbec nevím, proč jsem to začal říkat. Já jsem se tak ponořil sám do sebe a do svého pocitu. Bylo se o tom společenství. No to nevadí. Tak si řekl, že pijí tak dán. Prostě to nemá, to asi nevadí, asi to nebylo důležitý. To je jedno, oni, možná ti, co to budou poslouchat, tak řeknu, ty vole, on nedořekl tu myšlenku teďka. Protože se v tom ztratil. Že? To je jako kdyby... Ty... Společenský přínos jsem rozvíjel a teď jsem nevěděl, jak to, proč jsem to vlastně řekl, proč jsem do toho řekl to, že jsem se opil. Že? Že to jde i bez toho. Ale jde to i bez toho. Ano, přesně. Ale tak, že jsem nechtěl, aby to vyznělo jako k tomu, že se jdem zdunit, aby jsme se začali zase družit, ale že to je prostě o tom, že chápu, když si přátelé prostě sednou a každý si u toho dá to 1, 2, 3 piva, a prostě vidějí se, mají mezi sebou dobrý kontakt, příjemnou emoci, neřešej sračky, že jo. Prostě je to o tom, máme se rádi, vidíme se, jsme spolu rádi, dáme si k tomu to pivko. Samozřejmě jde to i bez toho, to jsem chtěl říct, že jsem si vyzkoušel, že to jako opravdu za ten rok a půl bez toho jde. A že hold, neřeším to, když si u toho někdo dá to pivo a já si tam vycucám to svoje nealko. Přišel jsem na chuť třeba nealko vínu, který je jako úžasný, sice to chutná úplně jinak, ale limča je to výborná. Ale já jsem pil jedno nealko pivo a to bylo fakt dobrý. Nevím, co to bylo. No je spousta dobrých jako nealko pivo. Teď jsem udělal zvuky prstama, pardon. No, dobře. Pojďme ještě, tady je poslední otázka a to je právě taková ta, na co jsme sice odpověděli, ale by to bylo přesně, je možné konzumovat alkohol a zároveň hubnout. To by asi strašně lidi chtělo, proto se na to ptájí, ale... No, myslím, že jako se stačí podívat na klasického alkoholika. Všichni jsou vychrtlí ve finále. Jenom mají ten ascites, ty pupky, že jo, tu vodu. A to už je alkoholismus, ty už jsou takový... No, ty jsou hubený. Ty už nemají žádnou svalovinu, to už odumřela veškerá, jako. No, ty vodu umírají už celý, že jo, ty už jako... Ty už jsou v rozkladu, ale jako tím chci říct, že se s alkoholem dá zhubnout. Jako když budeš dobře trénovat a čím dál tím víc, tak přijdeš o všechno ve finále. Jo. A když myslím o všechno, tak úplně o všechno. Ale tak jako existovala vinná dieta. Třeba. Čím nepleť hlavu lidem hlavně. Těmhle blbostma. Ne, teď... Já, to je pravda. Já chápu, že to byla pravda, ale počkej, aby to prostě lidi nezačali dělat. Vypil flašku vína, to bylo všechno. Strašný. No, možná ti k tomu povolili nějakou zeleninu, ale jenom některou. Já bych to upřesnil. Ano, pít alkohol a hubnout lze, ale chce to definovat, co chcete hubnout. Jestli jenom ten tuk a zachovat maximální množství svalových hmoty, což je to optimální, anebo hubnout jak tuk, tak svaly a vlastně pak už všechno. Peněženku a tak. Ale, rodinu třeba tak, a tak podobně. Takže pokud to bude přiměřený, že si, jak jsme říkali, dáš si třeba 2-3 skleničky za týden červeného vína třeba a budeš k tomu držovat kvalitní jídelníček s nějakým lehkým deficitem. Tak. Ale je to opravdu, zase jsme v tom ryze individuálně, mám spoustu klientů, kteří prostě potřebují si dát třeba týdně ty 4 deci, protože prostě to mají rádi s manželem, že se jako, je to takový ten moment, kdy vlastně si odfrknou od těch společných starostí, dají si každý tu skleničku a zašpuntují to, dají to do lednice, pak si dají další, třeba za další 2-3 dny to dopijou. Tak a jsou schopni s tím hubnout. A pak jsem měl i takový, kteří museli začít úplně abstinovat, aby se ta váha hla dolů. A pak to šlo poměrně rychle. Takže je to věc, která je fakt jako individuální. Jako všechno. Je tam možná i to, proč ten člověk nehubne, když ten alkohol třeba vynechá.
že prostě neumí zvládat to přepnutí do toho odpočinkového režimu, že to pro něj byla taková rituální záležitost. A už se mi velmi často stává, že ty lidi přijdou po těch 6 týdnech a řeknou, my jsme to úplně zrušili. My jsme zjistili, že to nepotřebujeme. Což je taková jakoby ta nejpřímější, říká, my jsme schopni s tím manželem se bavit, nebo jako jsme zjistili, že to byla jenom taková jako berlička, že vlastně to vůbec jasně nebylo potřeba. Takže to je to ideální případ. Ano. Ty jsme promluvili jak nešporové oba. No, myslím, že to je všechno. Pojďme teda to shrnout jenom za nás. My tady nechceme kázat to, že nikdo nesmí nikdy šáhnout na alkohol. To tady rozhodně netvrdíme, si myslím. Ne. Říkáme, že když si, zase je to individuální, ale ty, dejme tomu 2 skleničky týdně, s tím se dá normálně žít. Ano. A ano. Dosahovat výsledků, který chcete. Ale je to přesně o tom zase množství. Vždycky je to jako všechno s jídlem, s čímkoliv, vždycky je to o tom množství, to čeho. Tak. A jenom bych chtěla, aby jako jedna věc tady zazněla. Je to prostě droga. Je to jedna z nejvíc zneužívaných drog, která ve své podstatě je. Jenom jsme si zvykli, že se na to jako na drogu nebudeme koukat. Ale prostě ty škody, které jsou spojené vlastně s konzumací alkoholu, a i třeba poměrně fatální škod, teď nemluvím jenom o tom, že ten alkoholik, že ho potřebuje daleko víc z té lékařské péči, že bývá nemocnější, ale to, že pod vlivem alkoholu vzniká jako i celá řada jakoby fatálních věcí, ať už to, že se zrakvím já, nebo zrakvím někoho jiného. Takže to se tady furt tak jako trošku tohleto mete pod koberec. A že to je i o té mojí etice, vlastně to, co, jako abych si to zvážil, jestli mi to mnohdy za to stojí, a nebo nestojí. A je to o tom, že fakt opakuju se, uvědomit si, že to je skutečně droga, protože to ovlivňuje výrazně moje chování. To je pravda. Ale zase to, jak jsi říkal před chvilkou, o tom množství. Že ta sklenička toho červeného vína, která není 2 deci, ale 1,5 deci, tak mi asi nic zásadního neudělá. Jenom jí tu brzdu a nepokračuje. Tak. Tak jo. Asi všechno za nás? Asi všechno. I když jsou ty otázky často dokola, stejně zkuste nám tam psát nějaký zajímavý témata, protože ty témata, ono to občas připadá, že jako docházejí, přitom jako jsou furt opakující se, ale je pro nás lepší, že nám zkusíte nadhodit. My si vždycky něco vybereme, ale čím víc máme na výběr, tím líp, aby jsme mohli vybrat nějaký zajímavý téma. Ten alkohol se opakoval častěji, jak jsme ho dali, a příště třeba vymyslíme nebo vymyslíte nějaký námět na jiný téma. No oni jsou tady, že jo? Tady jsou zase další. My no, jasně, vždycky ale každý den, když jdeme točit, tak si jedno vybereme. Přesně jako tak. Za případné nepřesnosti se omlouváme, protože opravdu se na to nepřipravujeme a mluvíme tak, jak Patra. Jsme si tady sedli. Tak jo. Tak mějte se hezky. Povinný. Jsem chtěl toho skočit. Mějte hezké, dobré dny a nenechte se furt schýzovat tím, co se kolem nás děje. Ono mnohdy to třeba ani tak není. Tak, mějte se fajn. Ahoj. Čau.